plastiku, jo, kaši si dej. Plačku. Ne, až to spapáš. Obě ruce, Varti, obě ruce. Do školky. Do školky půjdeš? Ne. Nechceš do školky? Ne. Aha. No jdu. Jo. A do naše. Jo. Ven? Co ven? Ven. Půjdem ven zítra? Pejska. S pejskem ven půjdem? Jo. Ale padá ti to. Jsi to blíž. Drž si to trošku, jo? S pejskem na procházku, jo? Pakounem. A černou. S černým pejskem? Jo. Ne s bílým. S Kasanovou, s bílým. Jo. Tak jo, tak dobře, tak si o ní řekneme zítra, jo. Řekneme, paní, my chceme Kasanovou. Vlka. Vlka. Vlka taky jo. Ne, Kasanova. Kasanovou, tak jo. Jen aby tam byl, tak hezky popej. Kdo bouchá nahoře, viď? Děda. Tohle není děda. Ale sedíš pořádně, hezky si pořádně lečni. Tak. Tak. Super. Až Kasanova. Kasanovu si řekneme, no. Paní. Máme paní, my bychom chtěli Kasanovu. Ne, bílá. Bílýho. Vlk. Alebo vlka. Vlka z Kasanova. Taky. Z Kasanova. Kasanova je lepší, ne? A ti to nepadá, jo? Tak třeba pusu? Ne. Tak, dobrý. Koukej na tu kaši taky trošku. Kartáčky jsi spouštěl? Máma pustí pračku. Máma pustí pračku. Bude brát zítra, no.